Modleme se. Bože, ty nám sesíláš svého ducha, aby nás osvěcoval světlem pravdy. Dej, ať nám tato jeho pomoc nikdy nechybí, abychom se dobře rozhodovali a správně jednali skrze Krista našeho Pána. Amen. Drazí bratři a sestry, vítám vás při otevírání lidových misí v naší farnosti. Chtěl bych moc přivítat otce Alojze Šeligu, který dnešní mši svatou otevře lidové misie. Zítra se k němu přidá i otec Jan Jakubovič. A v pondělí přijedou i kandidáti do misijní společnosti a sestry z řádu svatého Vincence. Věřím, že tento milostivý čas 10 dnů, který nám nabízí Bůh, bude pro nás historickou událostí. Naposledy se u nás lidové misie konaly v roce 1936. Otče Alojzi, tobě a misijnímu týmu odevzdávám klíče od farního kostela. Prosím všemohoucího Boha, ať vám dá klíčí k srdci našich farníků. Přijmi misijní kříž, který ti bude připomínat misijní poslání mezi námi. Ohlašujte ukřižovaného a vzkříšeného Pána. Tímto vám svěřuji svou farnost na období lidových misí. Všemohoucí věčný Bože, shlédni na nás dnes tu shromážděné. Abychom začali svaté misie, poslal si nám misionáře
jako své zástupce. Ve tvém jménu jim svěřují všechny své farníky. Jako kněz a pastýř této farnosti tě prosím, Nejsvětější Trojice, požehnej tyto svaté misie, které začínáme ve tvém jménu. Požehnej misionáře, požehnej jejich práci, požehnej celou farnost a dej, aby všichni horlivě využili tyto svaté misie a mohli obdržet jejich velké milosti. O Maria, Matko dobrého pastýře, tvému mateřskému srdci svěřuji a odevzdávám misionáře a jejich práci. Udělím své mateřské požehnání. Svatý Vincenci de Paul, jejich zakladateli, vezmi své syny a nástupce pod svou ochranu. Přimlouvej se za ně před Božím trůnem. Svatý Antoníne, archanděli Michaeli, patronové naší farnosti, společně s anděli strážnými všech věřících, orodujte za nás. Amen. A společně se ještě za misie pomodlíme. Modlitbu z kartiček, kdo máte? Modleme se. Milosrdný Bože, prosíme tě o tvé požehnání pro misie. Rozdávej své milosti, aby misijní obnova farnosti vedla všechny ke smíření s tebou i mezi sebou navzájem. Povzbuzení tvými slovy, proste a dostavte. Prosíme tě o svaté oduševnění, o dar pravé lítosti a opravdovou změnu k lepšímu. Pronikej ohněm Ducha Svatého srdce těch, kteří nechtějí přijmout tvou milost a pomoc jim do cesty. Ať Duch Svatý osvěcuje misionáře, aby slovo, které budou hlásat, mělo stásný účinek. Tvým nohám, Matko Boží, skládáme celou misijní práci ve farnosti Lašov, Čechy a Přemyslovice. Pomoc hříšníkům najít cestu k obrácení, posilní slavé a přitáhni je všechny ke svému synu Ježíši Kristu. Amen. Svatý Vincente de Paul, patronem lidových misií, orodujte za nás. Vyjdeme pokoj. Píseň číslo 707. Tobě se chodří andělů chor. Velebnost tvoji v hymnech a písních, opěrnost chvály a světit zbor nám zahaluješ. Máže svatosti, výraža tvojich duší, nezrete svých nás na věky svůj. Drazí bratři a sestry, teď požehnáme symbolicky takovou jubilejní bránu naší farnosti, protože prožíváme jubilejní rok, který má název Poutníci, že jsme poutníci naděje. A co si můžeme tak uvědomit, že k čemu putujeme, tak
možná nám pomôže svätý Bonaventura, ktorý napísal jedno dielo, ktoré sa nazýva Putovanie mysli do Boha. Tedy ne ani k Bohu, ale přímo do Neho. Že ide o to, aby sme sa, to naše putovanie pozemské, ide o to, aby sme sa zjednotili s Bohem. Tedy pronikli do Neho. Dokonce, i když sme pokřtení, tak my říkáme, že sme pokřtení ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého a Benedikt XVI v jednom svém diele říká, že my sme pokřtení alebo ponožení do jména Božího, do jména Otce i Syna i Ducha Svatého, že to jméno je Ja jsem. Že my každý říkáme Ja jsem. Že jde o to zjednocení. Takže putujeme, tak aj i této misie jsou takovým putováním do Boha. Prosme všemohoucího Boha za všechny, kdo budou procházet touto bránou, aby naslouchali Božímu slovu a slavili svatá tajemství a ať s upřímným srdcem následují Krista, neboť on o sobě prohlásil, že je bránou do věčného života. Modleme se. Bože, ty všechny voláš do své církve, dej, ať lid shromážděný v tvém jménu má k tobě úctu a lásku, ať ochotně plní tvou vůli a dojde do zaslíbené nebeské vlasti. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Ježíši králi, nebe a země, jen si nás krví svou vykoupil. Nabrahuj v srdci. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. I s tebou. Milovaní bratři a sestry, začínáme lidové misie a podle plagátu na venku lidové misie začaly již včera. Můžeme v tom vidět takovou prozřetelnost, že Pán už věděl, že 8. května bude nový pátek. Pán Hara říkal po cestě, že farníci mají faráře vlka a celá církev má lva. Chceme si tak uvědomit, že o to tam jde, ne aby se nás lidi báli, ale pana faráře nebo papeže, ale aby možná ten hlas takový zazněl, jak říkají svatý Jan Křtitel, že já jsem hlas volajícího na pouště, že takový hlas, který by lidé slyšeli. A možná si tak uvědomíme ještě, že jsme byli pokřtěni. Víte, dneska mnoho lidí se nenechá pokřtít, tak řeknou, proč? Vždyť křesťanský život je tak těžký, že tak řeknou, že je těžký, že tak nebudeme přece někomu dávat nějaké břemeno, že když ho nechce, alebo když ho neví, že nejdřív teda tak seznámí s učením, že pak se sám rozhodne. Svatotec Benedikt XVI svého času řekl, že ano, křtem začínáme žít duchovní život jako takový božím životem, ale se říká, že a ptal se někdo někoho, jestli chce žít? Nikdo se nás neptal, jestli tady chceme být na světě. On tedy vysvětluje, že je dobré, protože to je život. Život je dobrý, že nás nikdo neptá, jestli chceme žít, ale v kontextu se dává ještě větší kvalita života, protože nás jednocuje křest s Bohem. Že stáváme se Božími dětmi. A tedy je dobré, že aby lidé byli proštění. Že tak aspoň takto si chceme na začátku už svaté uvědomit, že je dobře, že jsme tady, že žijeme, dokonce, že jsme pokřtění. A tedy se chceme přes tyto misie více dostat výš,
sjednotit se s naším dobrým Bohem Otcem skrze Ježíše Krista. Můžeme na základě toho, že Pán Ježíš zemřel za naše hříchy, v této chvíli ticha vstoupit do sebe. Třeba se zamyslit, že čím jsem Pán Ježíši ublížil, co by jsem chtěl, aby mi odpustil. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často řeším myšlením i slovy skutky a nekonám, co mám konat. Je to má vina, veliká vina. Proto prosím Matku Boží, Panu Marii, všechny anděle a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě u Boha přimlouvali. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Modleme se. Všemohoucí Bože, ty jsi nám dal poznat, co pro nás znamená Kristovo zmrtvých stání. Posilni nás milosti Ducha Svatého, skrze něhož si Ježíše vzkřísil z mrtvých, ať postaneme k novému životu. Prosíme o to skrze tvého Syna, Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a králuje po všechny věky věků. Amen. Čtení ze Skutků apoštolů. Šavel stále ještě sotil hrozbami a hořel touhou zabíjet učedníky Páni. Přišel k veleknězi a vyžádal si od něho pověřující listy na synagogy v Damašku. Najde-li tam některé stupence toho vyznání, muže i ženy, aby je mohl přivést v poutech do Jeruzalému. Když byl na cestě a už se blížil k Damašku, ho náhle obklopilo světlo z nebe. Padl na zem a uslyšel, že k němu mluví nějaký hlas. Šavle, Šavle, proč mě pronásleduješ? Zeptal se, kdo jsi, Pane? Ten odpověděl, já jsem Ježíš, kterého ty pronásleduješ, ale vstaň a jdi do města, tam ti bude řečeno, co máš dělat. Muži, kteří s ním konali tu cestu, stáli neschopní slova. Slyšeli sice hlas, ale neviděli nikoho. Šavel pak vstal ze zemí. Oči měl otevřené, ale nic neviděl. Vzali ho proto za ruce a dovedli do Damašku. A 3 dny zůstal slepý a nic nejedl ani nepil. V Damašku žil jeden učedník, jmenoval se Ananiáš. Pán k němu ve vidění promluvil. Ananiáši, on odpověděl, prosím, Pane. Pán mu řekl, vstaň a jdi do ulice zvané Přímá a vyhledej tam v Judově domě muže, který se jmenuje Šavel z Tarsu. Právě se modlí. Šavel uzřel ve vidění muže jménem Ananiáše, jak k němu vchází a vkládá na něho ruce, aby zase viděl. Ananiáš odpověděl, Pane, od mnoha lidí jsem slyšel, kolik zla způsobil právě tento člověk tvým věřícím v Jeruzalému. I tady má od velekněží moc, aby dal spoutat všichni, kdo vzývají tvé jméno. Ale Pán mu řekl, jen ti, neboť on je nástroj, který jsem vyvolil,
aby o mě donesl zvěst pohanům, králům a Izraelitům. Já mu ovšem ukážu, jak mnoho musí pro mě vytrpět. Ananiáš tedy šel, vstoupil do toho domu a vložil na něho ruce se slovy: Bratře Šavle, Pán mě poslal, Ježíš, který se ti ukázal na cestě sem. Máš zase nabít zraku a dostat v plnosti Ducha Svatého. V té chvíli, jako by mu šupiny spadly z očí, zase viděl a hned se dal pokřtít. Potom pojedl a vrátili se mu síly. Pak pobyl nějaký čas učedníky v Damašku a hned začal v synagogách hlásat Ježíše, že je to Boží syn. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. i s tebou. Slova svato Evangelia podle Jana. Sláva tobě, Pane. Židé se mezi sebou přeli a říkali, jak nám tento člověk může dát jíst svoje tělo. Ježíš jim řekl, amen, amen, pravím vám. Když nebudete jíst tělo syna člověka a pít jeho krev, nebudete mít v sobě život. Kdo jíme tělo a pije mou krev, má život věčný a já ho vzkřísím poslední den. Když mé tělo je skutečný pokrm a má krev je skutečný nápoj. Kdo jíme tělo a pije mou krev, zůstává ve mně a já v něm.
Jako mne poslal živý Otec a já žiji s Otcem, tak i ten, kdo jí mne, bude žít ze mne. To je ten chléb, který sestoupil z nebe, ne takový, jak jedli otcové a umřeli. Kdo jí tento chléb, bude žít na věky. Tak mluvil, když učil v synagoze Kafarnaum. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála Tobě, Kriste. Milovaní bratři a sestry, včera svatý Otec vyjadřil takový směr svého pontifikátu, který jsme mohli tak pochopit, že směřuje k pokoji ve světě. A říkal také, že bychom všichni poznali Boží dobrotu, že Bůh je dobrý. A tedy dává nám i takovéto misijní poslání. Že říká, že církev je misijní, že všichni máme konat svoje poslání, svoji misi. A tedy jak bylo v úvodě řečeno úvodu, že protože že Bůh nám dal život, jsme tady z jeho vůle, z nevůle nějakých našich rodičů, ale konec konců zjistí, že to Bůh chtěl, aby jsme tady byli. A tedy, když je ten život dobrý, že když je Bůh dává záruku za to, že život žít je dobře, že tak tedy máme i poslání tento nový život ohlásit. A my, když tedy zahajujeme lidové misie, že tak my si můžeme uvědomit vlastně, že kde se nacházíme aktuálně. Že když svatý Otec tedy říká, že tedy už Pán Ježíš říkal, že jděte do celého světa a hlasíte evangelium, tu radostnou zvěst, že tak dobře, tak teď nás tato zpráva někde zachytila. Že každý z nás je na cestě za Kristem. Že někdy kráčíme s jistotou, jindy tápeme, jako kdyby jsme byli ve tmě, že nevíme, že to, čeho narazíme, že tak tápeme. Dokonce se někdy zastavujeme na této cestě, nebo dokonce bloudíme. Že nám dnešní svět nám řekne, neposlouchejte nikoho, dělejte si, co chcete. Tak se můžeme ptát, že kam vlastně směřujeme, jak vypadá naše putování, že kde se právě nacházíme na cestě za Kristem, že tady v Laškově. Kde jsem já? V evangelích často vidíme Ježíše, jak přichází k lidem a jestli pojď za mnou. Tak to povolal Matouše, Petra, Jakuba, Jana a tak to volá i nás. Ale slyšíme jeho hlas, nebo jsme zahlceni hlukem světa, starostmi, jsme zahlceni ambicemi, nebo jsme zahlceni strachem, se bojíme. Není od začátku života v nás strach ve školce, ve škole, na střední škole. Teď se máme oženit, máme vstoupit, alebo nasledovat Krista v zasvěceném životě, cítím takový hlas, pojď za mnou a se bojím. Možná nás Kristus volá už dlouho, ale my stále váháme odpovědět. Podívejme se například na učedníky po Ježíšově zmrtvýchvstání. Dva z nich, Kleofáš a jeho druh, šli do Emaus. Byli zklamaní, smutní, jejich víra byla
otřesená a najednou se k ním, ani o tom nevěděli, připojil sám Boží syn. Oni ho nepoznali. Až při lámaní chleba najednou rozpoznali. Kolikrát jsme na tom stejně. Jdeme životem, máme otázky, pochybnosti, možná i zklamání. A možná jde Ježíš Kristus vedle nás a my ho nerozeznáme. A když mu dovolíme, aby k nám promluvil, naše srdce najednou začnou hořet. Stejně jako srdce učedníků v Emausích. Najednou cítíme, že to je super, to, co slyšíme. Na cestě za Kristem se také setkáváme s překážkami. Takovou největší překážkou je náš hřích, který nás svazuje. Možná je to strach, že nás víra bude něco stát, možná je to pohodlnost, která nám brání vykročit. V dnešním prvním čtení slyšíme o Šavlovi, který se vydal do Damašku s úmyslem pronásledovat křesťany, že byl na cestě. Na této cestě ho však zastihlo světlo z nebe a hlas samotného Krista. Šavle, Šavle, proč mě pronásleduješ? Tento okamžik změnil jeho život. Z pronásledovatele se stal apoštolem. Můžeme, bratři a sestry, si uvědomit, že existují takzvané nevědomé obranné mechanizmy. Víte, když se zpovídáme, že zpovídám hříchu vědomých i nevědomých. Tak ty nevědomé hříchy, tak jeden z nevědomých hříchů může být agresivita. Pavel pronásledoval křesťany, zavíral je do žaláře, kdo ví, jestli nějakého křesťana nezabil. To je agresivné chování. Ta agresivita to je obranný mechanismus nevědomý, že aby si člověk nemusel uvědomit své emoce. Že tak je projevuje na své blíže. Například na někoho křičí, že někoho ponižuje oči sloukem, tak to dá, když něco řekne. To nemusí být ani agresivita fyzická, ale taková, že někoho ohlupujeme, řekneme, co si to ty za člověka. Víš ty vůbec, co chceš? Děláme z něho hlupáka. To je slovná agresivita. Tedy i Šavel, že se takto choval agresivně, najednou viděl Ježíše, že řekl, proč mě pronásleduješ, a on si najednou uvědomí, že kdo si, že najednou byl slepý, že si jako by uvědomil, že to, co dělal v životě, že to byl jako slepota, že byl slepý, že a pak tedy v tom společenství křesťanů našel zrak. Že a pak se s ním stal, tak byl hodlivý pronásledovatel, že ta charakteristika, kterou projevoval v té agresivitě, že najednou, když se stal tím, kým má být, že tak byl hodlivý ohlašovatel evangelia, apoštol národů. Tedy každý z nás má svou cestu do Damašku. Že může být svatý Pavel pro nás a Šavel pro nás takovým příkladem, že vidím, že mám nějaké charakteristiky možná špatně, že ale mám naději, že Pán Ježíš to použije. Můžeme očekávat chvíli, kdy nás Kristus zastaví, osloví a nabídne nový směr. Možná jsme na cestě, která nás vede k němu, ale možná jsme jako Šavel, který si myslel, že koná správně a přitom šel proti Boží vůli. V Evangeliu Pán Ježíš mluví o jiném pokrmu než o maně, kterou jedli otcové na poušti a pomřeli. Slibuje, že kdo bude jíst mé tělo a pít mé krev, bude mít v sobě život. On sám je chléb života. Kdo ho přijímá, nezemře, ale bude žít na věky. Naše cesta za Kristem není jen o poznání,
ale o skutečném přijetí jeho daru. Nedávno jsem viděl v televizi, myslím, že to bylo na Luxu, televize Lux, jak tam jeden takový laický apoštol, který o sobě tam vysvětloval, že byl drogově závislý, ale pak se z něho stal ohlašovatel evangelia velice úspěšný, který dokonce manželství, tam velice zajímavé věci tam o svém manželství říká a že i takové ty nevědomé záležitosti vzpomínal tam, ale on, co nejvíc přizvukoval, je, že abychom měli osobní vztah s Kristem. Nestačí tedy jen poznat Krista, ale mít osobní vztah, tedy o skutečném přijetí jeho daru. Přijímáme tento pokrm, který nám dává Ježíš, že abychom mohli mít s ním osobní vztah. Živíme se Kristem nebo hledáme jiné zdroje síly, které nás nakonec nechávají prázdné, vybít, jako kdybychom byli vybití. Že si myslíme, že to je zdroj, se to chceme nabít a najednou zjistíme, že jsme vybití. Bratři a sestry, že ten život křesťanský, že se člověk může žít na té cestě, i když si myslí, že je správně, že může najednou někde vloudit, tak jeden takový příklad. Tento příklad používá otec Jan Jakubovič a dneska on vždycky otvírá misie. Dneska tak já využiju tento příklad. Totiž jsme byli v Polsku na takovém postgraduálním studiu, takové studium pro kněze a tady pochvaluje. A tam nám říkali jeden takový příklad o jednom mladém, úspěšném knězi, který se jmenoval Vojtek, v Polsku, že působil z mládeží, byl velice úspěšný. Byli jednou na nějakých prázdninách v Alpách, lyžovali, rád lyžoval. A tam najednou dostal infarkt. Ale že v Alpách je to zdravotní středisko, teda zdravotní peče, jsou tam ty úrazy často vybavené velice kvalitně, tak ho zachránili. Prasta mu žila někde, tak mu tam dali nějaký stent. Ale doktori mu řekli, že takových oslabených míst v tom žilovém systému, že má asi 30. Najednou začal být velice slabý, dokonce nedokázal odsloužit ani mši svatou, ani nevydržel zpovídat, velice oslabnul. A co se takové, tedy to nedávali sloužit a nabízel se alkohol na řešení, že to je takové samoty a stalo se to, že spoluprací si všimli, že se stal alkoholik. A tak ho nechali na nějaké protialkoholické léčení, nepomohlo, nevím, kolikrát tam byl, nic nepomohlo. Až jednou už tedy nakonec jeden mu říká kněz, že zkus na terapii. Tak se dostal do takového společenství terapeutického a tam tedy v kruhu každý říká se měl představit, to bylo tam poprvé. A tak se představovali, a teď ho ta terapeutka vybídla, aby se představila. On říká, já jsem Vojtěch a jsem alkoholik. A ta terapeutka mu říká, dobře, ale zkuste se představit tak, jak se běžně představuje. A on říká, já jsem Vojtěch a jsem alkoholik. A ta terapeutka věděla, že je kněz, tak mu říká, a jak se představujete tak normálně, jak jste se představil doteď? On řekl, že já jsem kněz Vojtek a jsem alkoholik. A toto, že řekl, že já jsem kněz, víte, on si uvědomil svou identitu, že kdo on vlastně je na té cestě. A to tak na něho zapůsobilo, už toto uvědomení, že on sám to slyšel, že já jsem kněz Vojtek a jsem alkoholik. Že normálně předstoupil před své párníky
a poslouží mši svatou, možná nejaké agape. Normálne sa tento kňaz z tohoto problému dostal, že zemřel pak tedy mladý, ale zaopatřený svátostmi a skutečne tedy sa snažil byť na této ceste. Že jak dôležité je poznať svoju identitu. Tedy ne, co si ja o sobě myslím, ale jak mě vidí Bůh. Tento příběh nám říká, že na cestě za Kristem je klíčové poznat, kým skutečně jsme. Jak nás vidí Pán Bůh. Dokonce si můžeme přiznat i své slabosti, ale zároveň si uvědomit, že jsme Boží děti povolané k životu v jeho blízkosti. Kristus nás zve k odvaze a říká, nebojte se. Pokud mu důvěřujeme, dá nám sílu překonat vše, co nás brzdí. Dnešní den otevření lidových misí je příležitostí k zastavení a rozhlednutí se, že kde se nacházím. Jsem na začátku cesty, hledám Krista, nebo jsem už vykročil, ale potřebuji posílit. Možná, že jsem ztratil směr, že? Jak to se říká, já jsem cesta, pravda, život. Někdy člověk z té cesty sejde. Potřebuje se vrátit. Jsem jako Šavel, který potřebuje obrácení, hledám pravý pokrm, který dává život, uvědomuji si svou identitu před Bohem. Milovaní bratři a sestry, lidové misie jsou časem milosti. Kristus nás zve, abychom se nebáli vykročit, abychom mu dovolili nás vést, abychom mu důvěřovali, i když nevidíme celý jeho plán s naším životem. Dnes je čas rozhodnutí. Chci jít za Kristem, protože je Bůh. Chci mu dát prostor ve svém životě. Vezme proto svá srdce, dovolme Kristu, aby nás oslovil a vykročme na cestu, která vede k pravému životu. Jak zjistíme, že to, co žijeme, je pravý život? No takže budeme pokojní, šťastní. Zeptám se sám sebe, jsem šťastný? Tak jsem. Tak to je pravý život. Nebojme se vykročit, nebojme se hledat, nebojme se nechat se proměnit. Pán Ježíš je s námi a čeká na naši odpověď. Amen. Ježíšovo vítězství nad hříchem a smrti otevřelo všem lidem novou naději. S důvěrou se proto modleme k dobrému Bohu. Prosme za nová povolání k knížství a řeholnímu životu. Prosíme tě, vyslíš nás. Prosme za všechny, kdo usilují o mír. Prosíme tě, vyslíš nás. Prosme za týrané a zanedbané děti. Prosíme tě, vyslíš nás. Prosme za ty, kdo v našem okolí žijí bez víry. Prosíme tě, vyslíš nás. Prosme na Otce Srdečníky svaté za novou evangelizaci naší farností. Prosíme tě, vyslíš nás. Pane Ježíši, náš Bože, předkládáme ti své prosby skrze tvého syna, jen posvětil tvé jméno a naplnil tvou vůli. Zcela se za nás vydal a byl povýšen do tvé slávy, kde s tebou žijí a králuje na věky věků. Amen.
své církve. A přijme ke své slávě a k spáse světa. Ty náš milí, které jsou znamením toho, že se ti celým svým životem odevzdáváme. Posvěti a přijmi i nás, abychom ti patřili na věky skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi, I s tebou. Zboru srdce, Máme je Pána. vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti, Bože, vždycky a všude vzdávali díky. Abychom tě chválili a oslavovali, zvláště nyní v době velikonoční, vždyť naše velikonoční oběť je tvůj Kristus. On vydal sám sebe za nás a co oběti zákona naznačovali, naplnil skutečnosti kříže. On je náš kněz, náš oltář, náš pravý a jediný berán. On všechno s tebou smířil. Skrze něho vstoupila do světa tvá radost a celý vesmír a mocné zástupy andělů zpívají píseň o tvé slávě a bez ustání volají. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě. Vetí dokonalosti lásky. V jednotě s naším papežem Novém, naším biskupem Josefem, pomocným biskupem Antonínem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení
a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Pannou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. A tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Společně se nyní pomodlíme, jak tak nám Ježíš Kristus.
Modlíme sa. Slavili sme, Bože, památku smrti a vzkříšení Tvého Syna, jak nám to On sám přikázal, a přijali sme Jeho tělo a krev, obětované za spásu světa. Dej, ať roste naše láska k Tobě i k lidem, abychom Krista následovali, neboť On s Tebou žije a králuje na věky věků. Amen. Posaďte. Ještě ten program, jak bude následovat. Tedy dnes bude v 18:30 film Invictus v obecním domě. Je to takový film ze sportovního prostředí, ale otec Jan mi tak vkladl na srdce, aby jsem vás pozval na ten film. A že byste si nevšimali ani moc takto rady, jako spíš to Nelsona Mandelu, jak dokázal odpustit těm, kteří ho věznili vyše 20 let, myslím, tak toto si tam můžeme jakoby všímat, protože při lidových misiích je potřeba, aby když žádáme odpuštění pro nás samých, že tak potřebujeme, abychom my dokázali odpustit. Někdy jsou v těch životech takové těžké situace, že si myslí, že nedokážu odpustit, že nemůžu odpustit, ale on to tam dokázal, že tak si tam to prostředí, to pozadí si tak můžete všímat. Ve 20 hodin bude eucharistické požehnání pro celou farnost. Jde o to, že vy nemusíte přicházet tady do kostela, bude tady kněz, ale samozřejmě můžete 10 minut předtím požehnání bude i novena svatému Vincenci de Paul, ale o co jde, že bychom se naučili modlit doma s rodinou. Tak když bude 8 hodin, si můžete nechat nějaký budík, tak se pomodlit za obnovu farnosti Otče náš, Zdravá z Maria a sláva Otci, a můžete tedy si být jistí, že tady kněz vám žehná z nejsvětější svatosti oltářní. Jde o takové, to naučit se spolu modlit, si říct, pojďme se pomodlit. Jednoducho se pomodlit. Jo? No. Zítra bude mše svatá v 8 hodin, předtím bude 10 minut předtím bude opět novena k svatému Vincenci a v 9 hodin očekáváme ministranty a mariánky na Bohu. Odpoledne bude ve 14 hodin mše svatá pro děti a půl hodiny předtím, tedy ve 13:30 je nácvik dětí na mši svatou a ve 20 hodin opět eucharistické požehnání pro celou farnost. Tolik z toho nejbližšího programu. Protože se moc těším, že jsem tady mezi vámi. Víte, já pozoruju, víte, že, jak bych to řekl, že toto, co se tady koná, to nekoná člověk, to koná Bůh. Já když jsem se stal knězem, jsem tak přemýšlel, že mám se stát knězem, nemám se stát knězem, sekal jsem doma, tata držel stromky a já si sekal jsem ty větvičky a říkám si, no nebylo by ti dobře, tak to by si celý život sekal větvičky. Ale, že a tak si to já jakoby nerad mluvím, teď to možná možná se vám zdá, že jo, ale já se někdy divím, že když jsou ty kázání, tak kdyby jsem nebyl knězem, tak takovéto slova by nebyly. Říkám, že to je boží zázrak, že Pán Bůh používá nás, lidi, ale to koná On všechno. Víte, i to, co vy slyšíte, to není od člověka, to je, jak to říkají ten Jan Křtitel, že hlas volající na poušti, ale to, co už potom se odehrává ve vás, to už je vy a Bůh. Tak, těším se, že jsem tak
Přijměte na závěr požehnání. Pán s vámi i s tebou. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Věte jméno Páně. Bohu díky. Amen.
svých se podobali, ať posvěcují sebe i nás, ať nás vedou k tobě, ať vždy v nás naleznou pomoc a pochopení. Pane Ježíši, děkujeme ti, že máme mezi sebou kněze, tvého služebníka a správce božích tajemství. Prosíme tě, dej mu věrnost a vytrvalost tak svaté službě a nám živou víru, že ho poslal ty, učinil jej naším duchovním vůdcem. Dej mu ducha moudrosti a rady, dej mu upřímnost srdce lásky a nám dar úcty a oddanosti, ať pozorně nasloucháme jeho slovu. Vydal si ho z nás a pro nás, člověka, který se musí potýkat se slabostmi našimi i svými. Dej nám i jemu trpělivost a vzájemné pochopení. Dej mu zdraví pro jeho těžkou službu, ať je naším dobrým pastýřem a přivede nás do nebe. Požehnej nás se synem svým, blahoslavená Panna Maria, chraň nás od náhlé a nenadálé smrti, od všeho nebezpečí v duše a těla, zachoveň nás všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn a Duch Svatý. Amen.